YouTube, já tě zdravím. A zase víte, u nového videa zase tady máme FIFA tier list. V už myslím třetí. Dneska se podíváme na ikony. Úkolem bylo zjistit, které ikony byly ve FIFA 21 nejlepšíma. Protože minulý rok, třeba ve 20, byl dost populární u sebe, byl krajev a tak podobně. Tento rok z toho trošičku vypadly, ale přeci jenom byly kvalitní ikony i tenhle ročník. Ale nebudu nějakým způsobem dále nic prozrazovat. Užijte si video teď půjdeme na ty Prime Icon Moments chat, na ten tier list, což vybral jsem prostě jenom Prime Icon Moments ikony, protože jako endgame karty, že jo, protože jsme na konci 21. -tky. Nemělo by asi smysl tady dělat Mid Baby a Prime, protože by to asi dopadlo úplně podobně, takže si uděláme jenom Prime Icon Moments. God tier, almost God tier, great average worst, to asi nemusím překládat. Jdeme, deme, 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 jdeme začít asi nějak postupně. Hele, Bajo. Kámo, já, já, na něho měl dobrý vzpomínky kvůli artičičku tento rok. Si jsme dlouho ne, nejeli, ale Bajo, on má, on má five star skill moves, ne? Jo, 5 star, 4 star. Hele, Bajo za mě, Bajo za mě aspoň do dobrýho. Má muletu se, kámo, to je prostě, ten tam musí být. Balák, average. Baresi, hroznej. Barnes, average. Beckham, čili Beckham. Já vím, že tady mám spoustu fanoušku Beckhama. Já nikdy Beckhama nějak neprožíval, jo. Za mě třeba velice nepopulární názor u mě. Za mě třeba Beckham by neměl být možná ani ikona, jo. Nebo ne, až tak jako furt. No, já ho prostě mám jako ikonu. Beckhama úplně. Já jsem si z něho nikdy nesedl nějak jako extra naprdel. Ale Beckham, jako když vyzmeš jako čistě RM, tak hrozný CM, možná jakž takž average, ale Beckham možná Beckham worst. On snad nemá ani žádný jako ski, Má 3-3, Ježíš Maria. Berkamp. Average, best, kámo, best by mohl jít celkem vysoko. Určitě ne, ale do Gotýru. Nevím, jestli Almost a anebo Great. Možná Great, Best. Nemá skilly pro mě. Nevím, jestli bych ho dal do gotiru, Nebo do Almost gotiru. Já bych ho dal asi do Great. Já, já budu asi hodně přísnej na to. Ale dám, dám, besta, dám besta do toho. Kdyby měl 5 star skill moves, dám ho do Great. Teda do Great, do gotiru, Almost gotir. Blank, average, úplně totálně average. Butrageno. Kam Butrageno byl vždycky nepříjemný. Great. Campbell, average. Canavaro great, Cantona almost god tier, 100% Cantona hrozně dobrý, ale že jakože úplně příšerně dobrý, vysoký, silný, umí vystřelit, five star skill mus, nic víc zase prakticky neodpotřebuješ od útočníka, a nehybal se úplně špatně ten Cantona, kapita, kámo kapita god tier, almost god tier, a nebo god tier a kapita, kapita je skvělý. Kapita, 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 je fakt dobrý, ten, nebo byl fakt dobrý tento rok. Minulý rok byl horší, protože záleželo víc na těch přihrávkách. Tento rok až tolik ne, a navíc se dal swapovat prostě na to CBčko a tam byl jako vynikající. Ještě možná lepší než RB. LBčko Carlos. LBčkový Carlos, kam s ním? Carlos za mě asi Grey, nebo já nevím, tady není asi žádný úplně LBčko. Vždyť tam byly daleko lepší karty, než byl ten Carlos. On byl je hodně drahý, ne? Nemá možná ani nějaký... z Weakfoot? Má 3-2. Čech? Čech great, Čech nebo špatný. Čeka jsme hráli na té e a jako chytal dobře. Udělal občas jako blbost, ale pak jako zachytal dobře. Měl jsem z něho strach, ale jako nebyl špatný. Ashley Cole. Kámo, Ashley Cole nebyl vůbec špatný, jako. Se i na stoperu. Cole dám do grade. Crespo Average Crive. Já si myslím, že si nezaslouží Gotir. Almost Gotir určitě. Ale Gotir bych to neviděl. Je tak na podobné úrovni jako ten Cantona. Býval lepší ten kraj. Ve 20 byl lepší. Dalglish. Dalglish tuhle FIFU jako upřímně asi nic extra, no, ale dal jsem tady geně do Greatu. 5 Star Week Food, 4 Star Skill Moose. Hmm, neviděl jsem jako tento rok vůbec, nikdo ho jako neměl, nebo Almost hrál se hodně, já, jsem snad, já si ho snad vy, vůbec, už si to nepamatuju, ale do Gotiru ho nedám, dám ho možná asi do toho Greatu. Deko, hroznej, Del Piero za mě bohužel average, moc pomalej na ST, moc pomalej na kraj, nemá skilly, ale Wars ho nedám, Dezai, Kamo, Desai byl dobrý, Desai great, Drogba, hráli jsme ho v Chelsea past and present, překvapil mě, do great bych ho nedával, ale určitě ne ani do worst, average, didie, Essien, kamo, Essiena musím dát semka, Essiena to stejný, hráli jsme ho v past and present, já jsem měl 4 1 2, 1, 2. S tím, že i ty dvě CMK mi zůstávaly předu, nebo minimálně se tak nějak jako nevraceli hluboko jak SN a on to oběhal sám celý. SN za mě Gotir. Fakt jako jeden z nejlepších CMEC CDMEK. Spíš CDMEK, CMEK, 442, no. Eto. Kamo, e tenhle Eto, kdyby byl minulý rok, tak ho dám třeba do almost got anebo možná i gotyr, protože to asi nepotřeboval skilly, ale tady asi půjde do great, Eusebio. <laughs> baby eyes, ice. ice cold, baby eyes. Great. Já bych klidně dal do protože ty on se nehrál vůbec. kudák nic, já jsem ho neviděl prostě proti sobě. Dám ho asi do Great u sebe, Ale kámo, oproti minulýmu roku jako velký propad. Minulý rok bych ho dal na do gotýru. Tento rok jediný asi maximum, co si zaslouží, tak je, tak je to Great, no. Ty Five Starsky chybí hrozně. Ferdinand? Hele, Rio nebyl špatný. Ale nevím, jestli si zaslouží Almost Gotir. Protože za mě třeba Desai byl lepší, nebo hrálo se mi s ním líp. Jako přemýšlím o tady tomhle jako, že bych si z něho sedl na to asi ne. A v porovnání prostě s těma fullbackama, který si svičoval na CB, byl horší. Tam great. Já jim mám tak nějak jako podobně toho Desaiho. Ještě možná toho Desaiho mám lepšího než Ferdinanda. Garinča. Kamu Garinča tento rok nic extra prostě. Možná na začátku, když nebo když nebyly nějaké jako extra dobré karty na kraj, ale Garincha si určitě nezaslouží ani Almost gotir za mě. Great. Gatuzo, to bude asi average. No, já bych v životě Gatuza nehrál, jako no. Ale to prostě ani jednoho tady z těchto, no. Kromě Didiho, toho jsem si zahrál. Ale že se jako tak úplně hr... Vyložení žumpa kartu nemá, jo, jak třeba Baresi nebo Deko. Možná by se jako i dal zahrát na tom CDM, ve 4 1 2 1 2 Hele, možná to ještě změním, ale já si zatím Gatuza nechám v average. Gerard, to je podle mě to stejný jak Balak, Average, Gigs, Worst, Guardiola, to je to, to je to, stejný jak Gattuso. Možná bych radši hrál i toho Gattuso než toho Guardiolu. Worst, no a tady vypadá pánové, že máme první Gotyr, no. Je dobré, je prostě jako, je dobré, ale, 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 to ty, to Bruno, byli tento rok lepší než chulit. A to jsem si nemyslel, že to někdy nějaký ročník Fifi řeknu. Hadži, Hroznej, Anry, Average, Hernandez, Average, Iero, Cedemko, uh, nope, Inzagi, Hroznej, Kaká. Kaká nebyl špatnej, ale nevím, jestli si zaslouží Almost Gotir. Abych ho viděl tak nějak mezi, jako. On by si zasloužil tady tak nějak, jako být, být mezi. Nebyl zlej Kaká, jako. Mně se, mně se celkem líbil, měl je celkem jako bavil. Je to asi vysoké, není tak jako pohyblivý. Když vezmu tady Tuhle skupinku a dám ho do Almost Got tak z těchhle všech je nejhorší kaká. Ale dobře, nechám ho tam. Nechám ho tam. Kaká nebyl špatný tento rok? Keen. Ježišmarja, Keen. Average nebo Worst. Kaš s Guardiolou. To je asi Worst Keen. Kloze. Asi nemůžu jinak. Clivert, Worst. Kuman. Average. Lám. Lám není zase tak a Ať budu zbytečně jako přísnej, tak Lám dám na average. Lamps. Lamps. Lamps někde tady, no. Ale já nevím, jestli worst úplně. Já, mu, já, nemů, já, nemůžu dát, nemů, dát Lamparda do worst, když Gerard je tady. Oba dva jsou stejně useless. A Gerarda jsem dal prostě do průměru. A zase tady ten Guardiola. Já se nedívám, já se nedívám. Jdeme pryč. Larson. Jeho, jeho baby kartu, nebo ne, mid kartu bych dal celkem jako do good nebo average. Hrozný. Loudrup. Laudrup možná něco má, ne? 4-4. Mm, jako bije se to ve mně hodně, ale average asi. Lineker, ten nemá určitě nic. Laudrupa je to 4-4, ale Lineker podle mě nemá jako nic. Má 3-4. To je hrozně vlastně těžký, jako tady by možná mohla být ještě nějaká jako skupinka. Ale Lineker, jako 3 skilly, 4 skill moves, 85 agility. Mm, svobody s tobou myslím, minulý rok. the asi the worst, Lidmanen to stejný, Figo, Average, nic special Figo, Makelele, Average, Maldini, Almost Gotir. Jo, do Gotiro bych ho nedával. Almost Gotir. Maradona, Great, Mataus, Great, Bobby Moore, Worst, Nakata, Worst, Nedvěd, Average, Nesta, Worst, Okoča, Okoče má aspoň 5 star skill moves, average. Overmars, je aspoň rychlej, to je tak všechno jako. Average, oven, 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 oven. 3, 5, average, je aspoň 94 pace. Pele, a ten jde na první místo jako v Gotiru. 100%. Pele Horok, to je. Minulý rok to bylo Eusebia, tento rok to je Pele Horok. Petit, average. Pirlo má five star skill moves, jo? Nevím, jestli ho musím dávat, ne, nechci asi dávat do worst average. Má five star skill moves. Sice nevím proč, Pirlo nikdy neskilloval, ale Pires hroznej. Puškaš. Puškaš asi do great. Puškaš není špatný. Plno lidí ho mělo. Pujol, average. Raul, average. Rajkard. Co s Rajkardem čede? 3-4. I don't know. Jako tohle je karta, který, kterou si prostě nezahrál, no ale. Ale dám to do average, dám do average asi Ricarda, Rikelme, Eric má, Rikečko, sorry. Sorry, sorry, ale tohle je prostě, tohle to nemáš kde hrát jako tohle, 172, to 33 defending, to není ani CMK, ani kamko. Rivaldo, average, Dino, Dino tento rok dobrý. Dino tento rok rozhodně dobrý a asi udělá i ten almost gotier. takhle bych to nějak viděl. R9, ok, Gotir, R9 dobrý, já sice, ale já, já, tak přemýšlím, že já jsem vlastně ve 21 ceny Ryana sám jako na svým účte neměl nikdy. Já ho, já ho hrál jenom na těch otevřených účtech. Na Air a na e Nations. Jinak jsem si Ernana vlastně nezahrál. Vy jste mě od něho vždycky to odrazovali. Jsem měl Ernana nebo když jsem přemýšlel o Air tak jsem měl Inform CRK, RB Bapého, pak ty Bape, pak Toc Bape, Toc Neymar, to cerko, no ty CRK, jenom to Kvito CRK jsem myslím neměl. Rui Košta, asi average, rush, hrozný, Schmeichel Neměl jsem, ale nechytal úplně špatně. Scholes, hrozný, Schweinsteiger, average, Sokrates. Či co tohle, to se, ne, to je to je worst, to se nedá hrát, to, to, jako v metě ve FIFA 21 se tohle nedá, nedá hrát. Sedorf, average, Shearer, hrozný, Ševčenko, average, Hugo Sanchez, Average, Stojčkov, Average. Torres není špatné, jako čet. Ale nevím, jestli udělá Great. Ale to se jsem měla byl dobrý. Nebo jako by aspoň to pásem prezent tam to taky jako vystřílel. A nevím, jestli ho dám do Great. Ale v Average by bylo někde hodně nahoře. Já mám puškáše. Hele jo, dám ho do grade. Trezeguet, hrozný. Davoschuker, hrozný. hrozný. Van Basten, hrozný. Van Myslím, že minulý rok byl lepší. Van der Sar. Jako já ho dal možná do average, kdybych ho neskusil, ale já jsem s ním ní hrál a překvapil mě. Van hrozný. Veron. Já dal Verona do average, ale jako už tam máme hráče do Worst, co jsou hodně podobný tomu Veronovi. Ale on ten Veron je aspoň vysoký, ne? A má, myslím, nemá 4 star Nemá, 3, 4. Měl 4 star, 4 star, tak ho dám do average. A možná ho i tak dám do average. 92 pasy, 87, 186 cm. Average, average Veron. Vidíš. Vidíš upřímně tento rok average. Ten se jako neblíží vůbec Desaimu ani Riovi Viera Gotir. Gotir Viera. Viery hroznej. Ian Wright. Kam, já jsem nečekal, že budu mít tolik ikon jako Worst. 3, 4. 84 dribbling. Worst asi ale byl by někde mezi average a mezi worst asi jako popravdě. Shavy. Já škoda, že já jsem si ho nezahrál, já si myslím, že kdybych se ho zahrál, tak by se mi s ním možná i hrálo dobře, protože má dobrý dribbling a umí se otáčet. On má 4 star, 4 star k Shave? 4, 3. Slabou nohu, jo. Ale myslím si, že to není úplně na worst, average by mu slušela, k mu. Jašin. Yashin. Yashin dám do greatu asi. Zambrota nahoru. Hodně nahoru. Zambrota úžasný tento rok. Almost got tier. Switch na CB úplně ne, ne, hrozně nepříjemný. Vždycky zamrota proti mě byl nepříjemný. Možná bych ho dal i tady, jako třeba. Tady. Zanety. Average. Zidane Něco podobný jak ten Kaka, ale já jsem Zidana neměl. Já měl jenom Baby na začátku, myslím. A 5-5. A nevím, jestli jsi to. Něco mezi tady, jako. Já, já nevím, čet, já nevím, jestli ho dám do Gotýru. Pokud by byl v Greatu, tak bude někde úplně nahoře. Ale jo, dám ho tam. Five star, five star, dobře. A Zola, hele, Zola je za mě average. On podle mě nebude úplně špatný, ale Zola za mě average. No, pánové, čověče. Jako snažil jsem se nebýt až tak jako zlej, ale furt jsem teda překvapený, kolik těch kart skončilo v average a ve worst. Což prostě tohle je třeba... Odsaď tíhle hráči až dolů, jsou třeba karty, na které bych v životě nesáhl a nekoupil bych si je. Jenom, co jsem vlastně hrál s těhle karé, tak je jediný drogba kvůli tomu, že jsem měl Chelsea Pass ten present team. Jinak jsem vlastně nic jiný, já jsem nic nehrál tady z těchto karet. je možná škoda, abych asi na ně jako změnil názor, jo, na některý. Što to vidím, nechceme něco ještě poupravit. Třeba přijde možná Larson by si zastoužil average. Larson nám do, de, do average, přeci jenom má 92 pace. 87 dribbling už není tak hrozný. To je pravda, tak uděláme change. Rui košte sem a hadži sem kvůli 5 star skillům. Na to jsem zapomněl. Tady jsem trošičku jako bezmyšlenko vytěšil jenom po těch statech. Ale Hadži, pokud má 5 star skillům, tak asi dobrý. Dobrý, hele, OK. Tohle je teda Prime Icon Tierlist, no, který vede Pelečko, Chulit, Ronaldo, Viera